Tak já bych vás chtěl opět přijít na svém kanále a po dlouhé době mám tady pro vás zase něco, co se týká kolejiště. Bohužel teď není moc času natáčet nějaký nový video nebo tohle, ale tak aspoň takhle čas od času, když ta doba nebo ten čas bude, tak samozřejmě nějaký video udělám. Určitě každý, kdo mluví o skupinách, ve kterých jsem, nebo kam dávám příspěvky, tak určitě narazil na tadyhle ty konektory. Ty jsou přímo na přání, de facto, když to takhle shrnu, kolegy, který staví moduly a někde zahlídl podobný konektor, který má 9, nebo tady, jak máme, 25 pinů a pájecí plošky. Mně se podařilo to trošku víc vyladit, s tím, že tady máme šroubový svorkovnice, což si myslím, že je takový praktičtější. Přece jenom někdo, kdo není úplně zručný na pájení, tak se může stát, že pokud plošku vyhřeje, tak ji vytrhne i z mědí. Tady máte vlastně typické konektůrky, které jsou do minimálně 1,5 průřezu, což si myslím, že je úplně dostačující. A zrovna třeba pro moduláře nebo i na kolejišti, na propojení úplně ideální. Jo, pokud některý z vás jsou na tom, nebo nechce se jim pájet vlastně klasický konektory s kalíškama, tak samozřejmě tuhle to je ideální vlastně řešení. Samozřejmě největší zájem, i co jsem takhle zjišťoval, jestli to má cenu, je o 25 konektory, který mají samozřejmě tady 25 výstupů, včetně země. A lze je samozřejmě kombinovat i s klasickýma. Tyhle ty konektory vlastně budu mít skladem taky. Je to stejný typ konektoru, akorát, že má pájecí kalíšky. Jo, takže není problém vlastně si napájet kabel, jak dlouhý budete potřebovat. Případně myslím si, že by byla možnost i sehnat přímo originál kabel, ale co tak jsem jakoby zjišťoval, tak zase nejsou takový průřezy prostě těch žil, jo, takže záleží na jaký průřezy vy byste to chtěli. Samozřejmě je možnost k tomu dát i krytku, takže byste měli úplně takhle pěkně plnohodnotný kablík. Vlastně to tuhle ty konektory byly na LPTčka, jestli pamatujete starý tiskárny. Jo, takže ta možnost je prostě tam taky. Tadyhle ty konektory ještě ze svých dob, kdy jsem stavil kolejště, mám nějaký u sebe, takže není problém, případně se objednají další. Spodek vlastně tadyhle ty velký destičky je polepený tadyhle s tou houbičkou, to znamená, že pokud využijete tadyhle ty tři otvory a připevníte si desku podložce, tak nemusíte už používat žádný distanční sloupky. Samozřejmě já třeba pod to dávám matičky, čtyřky matičky, takže pokud pod to dáte matičku, rozhodně s tím vůbec nic neskazíte. A aspoň se to nebude dotýkat úplně tou plnou vahou. Konektory je samozřejmě možnost mezi sebou propojovat, jak jste viděli, s tím, že tam teda nesmí být osazený ty šestihrané matičky, které jsou třeba tady u toho menšího konektůrku. S tím, že pokud se objednáte tadyhle ty 25, tak samozřejmě ke každému konektoru dostanete i matky. Tak, jak je to vidět vlastně u těch 9 pinů, tam už je mám našroubovaný, tady je budu přidávat k tomu dosáčku. Jo, takže tady mi připojit nejdou. Samozřejmě pokud použiju kablík, přišroubuju, není problém vůbec žádnej. Samozřejmě na e-shopu, který bude vlastně na konci, tak, nebo pod videem, tak tam samozřejmě najdete i jiný druhy. Teď jsem vzal na zkoušku prostě tadyhle ty 9 a 25, jsou možný 15, 37 až do asi 76 nebo 86 pinů, což už je teda masakr, ale i finanční pořizovací cena je teda opravdu vysoká. Při objednání budete mít to vlastně takhle pěkně zabalený, v sáčku, jak velký, tak malý. A přijde vám vlastně komplet příprava, tak jak si to objednáte. To znamená teda šroubový spoje, samotnou destičku. Jo, pokud si k tomu naobjednáte ještě samotný konektory nebo
možnost na vyžádání, opravdu, když se napíšete do zprávy, můžu se na i přímo ten kabel, myslím si, že by neměl být problém. Samozřejmě v různých dílkách, tak je možnost, například když budete mít mezi sebou dva moduly, propojit je třeba půlmetrovým kablíkem. Neměl by v tom být problém, ale jak říkal, nebudu to naskladňovat zbytečně dopředu, protože nevím, jaký bude prostě o to zájem. Takže to je tak na uvítanou do problematiky tadyhle těch propojovacích konektorů se šroubovými výstupy. A teď už je to jenom na vás. Samozřejmě, pokud nebudou skladem, je možnost se stále objednávat. Jo, průběžně je budu doskladňovat a ty, který, nebo ti, kteří by chtěli větší vlastně ty pinový rozpětí, není problém, objednejte si a jakmile budou prostě naskladněný, tak vám je automaticky odešlu. Nebo napište, prostě informujte se, není vůbec žádný problém. Takže toť zatím vše.